S pojmem energie se setkal úplně každý. A kdyby náhodou ne, tak si to stačí vygooglit. A to, co na vás jako první vypadne, je třeba tohle. A nebo tohle. Ale s jistotou můžeme říct, že nic z toho energie není. Tak se na to pojďme podívat. Ale pozor, jako říct, co je energie, to možná jako nemusí být až tak úplně jednoduchý. Když se podíváme po internetu, tak můžeme najít takový jakože fráze nebo definice, že je to schopnost třeba tělesa konat nějakou práci. Jo, ale jako ta souvislost s tou prací nám z toho až jako dneska nějakým způsobem vyplyne. Pojďme se na tu energii podívat jako na nějaký energiový stav toho tělesa. Jo? To je strašně důležitý. Ta energie musí být vždycky svázaná s nějakým, jakože, s nějakým objektem, s něčím, co jako, čemu můžeme dát nějakou jako fyzikální podstatu. A dneska se budeme zabývat energií mechanickou. A to je energie kinetická a energie potenciální. Ne potenciální. Jo? Žádná potenciální energie neexistuje. Jo? Potenciální energie. Takže nejprve ta kinetická. Takže kinetická energie, jo, asi to není těžký, jo, prostě máme tady vzoreček, prostě kinetická energie je jedna polovina mv na druhou. Znamená to jednoduchou věc. Čím těžší těleso, čím má větší hmotnost, tím větší bude mít kinetickou energii. A čím rychleji se to těleso bude pohybovat, tím bude mít větší kinetickou energii, ale na druhou. Jo, tam je ta silná závislost na té rychlosti. Protože když se podíváme tady na tuhle situaci, tak tady máme nějaký autíčko, to jede 25 metrů za sekundu, náklaďák jede 25 metrů za sekundu. Já bych si mohl spočítat, jakou kinetickou energii má to jedoucí auto. No ale aby to nebylo jenom dosazování do vzorečku, protože to zvládne každý, že jo? Když si převedeme správně jednotky, jo, pozor. A to zvládne každý, tak si pojďme podívat na takovou malou záludnost u té kinetické energie. Ono totiž, ta kinetická energie záleží na tom, jako jakou vztažnou soustavu si zvolíme. Ukažme si to například. Jo. Představte si, že tady ten panáček jede autem a že prostě během té jízdy prostě udělá něco jako úplně nepatřičného, něco vyhodí z okýnka, jo, nějakou láhev prostě, tak jako zlehka ji takhle vyhodí z toho okna. No a teď mě by zajímalo, jakože jakou kinetickou energii má ta láhev. Ale to já nemůžu říct. Já musím říct, vzhledem k čemu má tu kinetickou energii. Protože když bych vzal třeba kinetickou energii té lahve vzhledem k tomu autu, v tu chvíli, kdy to jako vyhodíme z toho okna, no tak to auto jede, no a ta láhev taky vlastně se ještě jako setrvačně pohybuje vedle toho auta, no tak ona se přece pohybuje vůči tomu autu nulovou rychlostí. To znamená, že ta energie kinetická v té lahve vůči tomu autu je 0 joule. Když to vezmu vzhledem k té silnici, no tak vzhledem k silnici se to auto pohybuje 25 metrů za sekundu, tedy i ta láhev se pohybuje 25 metrů za sekundu, no tak já tam dosadím za tu rychlost 25 a dostanu 312,5 joule, že jo? Tak jako která je ta správná kinetická energie? No obě samozřejmě. No a teď můžeme vzít ještě jakoby ten nejextrémnější případ, to znamená proti jeden nákladňák, já takhle jako vyhodím zlehka tu láhev z okna, to znamená, ona má 90 km za sekundu, 25 metrů za sekundu, 90 km za hodinu, a ten nákladňák protížil taky 90 km za hodinu, takže ty rychlosti se sečtou navzájem. Každý si to dokáže představit. Jo? Ten efekt, který bude mít ta láhev na to protijedoucí auto, jo, tak to bude zásadní, protože ty rychlosti se mě tam sečtou. To znamená, já tady dostanu 50 na druhou joulů a to už je 1250 joulů. Naprosto zásadní rozdíl podle toho, vzhledem k čemu to kinetickou energii počítáme. Je tak pro příklad, abychom si dokázali představit, tak když si vezmeme nějakou pistoli, vezmeme ústěvou rychlost 370 metrů za sekundu, náboj 8 gramů, dosaďme a podívejme se, jakou bude mít kinetickou energii. Takže jedna polovina, 8 krát 10 na minus 3 krát 370, bude to v joulech, že jo? Tohle se mi zkrátí, dáme do kalkulačky, dostaneme 547 joulů. Ta láhev, tak lehce vyhozená z okna jedoucího auta, má vyšší kinetickou energii vzhledem k tomu protijedoucímu nákladňáku,
než má vystřelený náboj z pistole. Jo? Takže to není sranda jako vyhazovat věci z auta, jako, jo? Rozhodně ne. Tak, kinetická energie. Druhá energie je potenciální. A to je energie, která souvisí ne s rychlostí toho tělesa, ale souvisí s polohou toho tělesa. Opět, jakože vzoreček, super, jednoduchý, dosazujem, hotovo. No jo, ale počkat, co dosazujem, jo? Jako hmotnost dobrý, G981, tíhové zrychlení. A co s tím háčkem? Podívejme se, panáček tady stojí někde ve druhém patře, že jo? Máte nějaký balón a takhle ho pustí na stůl. No ale tak jako, jak mám počítat tu potenciální energii? Co za háčko tam mám dát? Mám tam dát vzdálenost od toho stolu? Nebo tam mám dát háčko jako vzdálenost toho balónu od země? A nebo mám dát háčko vzdálenost od povrchu země? Který háčko je to správný? No, odpověď je stejná jako v předchozím případě. Všechny ty háčka jsou správný. Záleží na tom, jako, jakou fyzikální situaci v tu chvíli řešíme. Proto, stejně jako u kinetické energie, bylo hrozně důležité zvolit si tu správnou vztažnou soustavu, vůči který to měříme, tak i u té potenciální energie si musíme zvolit takzvanou nulovou hladinu. Nulovou potenciální hladinu. Dost často to měříme vzhledem k povrchu země, jo, potenciální energii. No ale pokud bych popisoval jenom ten pád toho balónku na ten stůl, no tak já to nebudu měřit k zemi, že jo, tam to jako nepotřebuju. Jako jo, mně bude stačit, když vezmu jako tu vzdálenost k tomu stolu. Takže to, kde volíme nulovou potenciální hladinu, závisí na situaci fyzikální, na tom modelu, který budeme vytvářet. Jo? Tak na to vždycky pozor. Určitě v dalším videu se podíváme na nějaké konkrétní příklady, ve kterých budeme konkrétně řešit ty jednotlivé situace. Tak a teď to nejdůležitější. Jo? To je hrozně důležitá věc. Pojďme se podívat, jak souvisí energie potenciální nebo kinetická, jak souvisí s prací. Jo? Takže vzpomeňme na vzoreček pro práci. V se rovná F krát S. To každý zná, každý si pamatuje. A síla, kterou tady budeme dosazovat, tak to musí být síla, řekněme, proti který působíme. To znamená, mám tady situaci, že mám tady balónek, ten je tady na zemi, tak má třeba nulovou potenciální energii a teď já ho vyzvednu tady nahoru a tady bude mít nějakou jakože větší potenciální energii a já, když to vyzvedávám nahoru, tak konám práci proti tíhové síle. Proti tíhové síle, kterou můžu napsat jako M krát G. No, prosím vás, jedno, jestli napíšu S nebo H, to jsou obě dvě jakože délkové jednotky, že jo? Podívejte. Náhoda? Nemyslím si. Vidíme, že potenciální energie a práce, kterou k tomu vykonám, je stejná, jo? Je navzájem jakože převoditelná, že jo? Jinými slovy, já můžu říct, že k tomu, abych zvýšil potenciální energii, nebo řekněme líp, změnil potenciální energii, tak tam musí být vykonaná práce. A to je hrozně důležitá věc. Práce, když vykonám nějakou práci, tak dojde například ke změně potenciální energie. Nezdůraznil jsem na začátku, moje chyba, ale z tohohle toho už to vychází, že jednotkou práce, tedy i potenciální energie, jsou džauly. Jo? Práci i potenciální energii měříme v džaulech. Tak a to je souvislost jako práce a potenciální energie. No a pojďme se podívat, jak to bude s prací a s kinetickou energií. Že jo? Tam. Zkusme se zase postupně dosazovat do tohohle vzorečku F krát S. No tak mám tady nějaký autíčko, který řekněme pro jednoduchost, že bude stát na místě. Jo, budeme startovat z nuly. Ale dá se to zobecnit samozřejmě i jako na jakoukoliv rychlost, že jo? Ale začněme z nuly a zrychlíme na nějakou konkrétní rychlost. Znamená to, že tam musí působit síla. Já musím působit silou. A ten pohyb, který tady bude, ke kterému tady bude docházet, bude rovnoměrně zrychlený.
To znamená, jaká síla tam bude? No, podle druhého Newtonova zákona M krát A. Jo, F se rovná M krát A. Dráha, po kterou ta síla bude působit, no to je ten pohyb, to je ta dráha, kdy to auto zrychluje, že jo? No, zrychlený pohyb z nuly, to je přece jedna polovina A T na druhou, že jo? Jo, takže místo F mám M krát A a místo S mám jedna polovina A T na druhou. Trošku to přeorganizujme. Jednu polovinu jako číslo dám dopředu, M dám sem, A krát A je A na druhou, T krát T je T na druhou. Podle pravidel pro počítání s mocninami to můžu dát celý pod jednu mocninu. No jo, ale tohleto A krát T, to je přece vzoreček pro výpočet rychlosti při rovnoměrně zrychleném pohybu. To znamená, že dostáváme, že ta práce je jedna polovina mv na druhou. Kinetická energie se vypočítá jako jedna polovina mv na druhou. Náhoda? Nemyslím si. Energie kinetická a práce je zase to jsou zase dvě veličiny, které vlastně nám říkají to samé. K tomu, aby se zvýšila kinetická energie, tak je potřeba vykonat nějakou práci. Jinými slovy, ještě jednou, když teda vykonám nějakou práci, tak se může zvýšit kinetická energie. Jo, anebo potenciální, anebo obě. Ale důležitý je, že to souvisí s tou prací. To znamená, tenhle vztah, že práce je stejná jako změna energie, ten si zapamatujme, protože bude hrozně důležitý. Tak doufám, že energie už je pro nás taková jako jasnější a příště si zkusíme spočítat nějaký příklady. Budu se těšit. Mějte se krásně.